Vážení diváci, tento pořad uvádějí dvě nesvéprávná individua, která se neštítí těch nejhorších urážek vůči komukoliv na světě. Není jim svaté náboženství, neznají žádná tabu, zesměšňují politiky, rasy i sexuální orientaci. Neberte jim to. Jsou to svobodní motorkáři. Jediné, co respektují, jsou dopravní předpisy. Libra, rubl, dolar, libra, rubl, dolar. Dobrý, kurva, jsem ostrej. Jo, vole, ty vole, jak břitva. Ještě doping. No, a jedu. Zdár nebo tak něco? Jakože jsem pozdravil. Hned na začátek si řekneme, že v té televizi běží úplný hovno. A navíc jsou ty televize kurevsky nespravedlivý. A to teda jo. Kde jaký homoděj má v televizi pořad o svým homokládnictví? Kde jaký posraný zahrádkář, jeho vystá kutil si v té pojebaný telce najde, co ho baví? Svý pořady mají nastávající matky, rozvedený matky, důchodci, ztracený psi i feťáci na detoxu. Kurva! Věřím tomu, že existuje i nějaký pořad pro mrtvoly. Ale co já a Spíďák? Co kurva my motorkáři? Na nás ty telky serou, protože je vedou samý bolševici, co ví hovno o svobodě. Nejbej s tou kamerou, budu roztřesenej. Takže vy všichni tam někde za sklem. Nastal čas vzít to do vlastních rukou. Easy Rider, motorkáři. Dobrý. Dobrý, vole, super. Lepší věc v televizi neběžela. Jinak ti lidi vědí, co je čeká. Revoluce!